konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, mě jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. A tentokrát jsme na serveru S28, kde máme postavu Honeymoon, která je momentálně na 278. pozici, kde vlastně tady jsem nedoběl vůbec houby, tady lze darovat 45, ale to jenom díky dříve Abavovovi, protože vlastně, já nevím, je to tak, bylo to tak měsíc dohromady, kdy vlastně když jste vytočili houby, tak vám to připisovalo, že můžete lze darovat. A to je právě jakoby, že jsem 15krát vytočil houby. Každopádně, já tady mám nějakých 70 hub, kde bych se chtěl pokusit něco zkusit zdolat a třeba při tom nakupování i třeba padne nějaký pik, uvidíme, ale potřebuji tady protočit teda každopádně rozhodně věci a elíky, takže jdem na to rovnou, nebudu tady nic zdržovat, se stává prostě mě, ne? Že prostě tady se vám objeví, jo. Malej růžovej, super. Já se podívám, co je u tý talismany. Dobrý. Nemám žádný. Jako goldu mám dost, sice je škoda to takhle utrácet, ale co jiného mi zbývá, když mám tak málo, hub. A opravdu jako potřebuju tady elíky, abych vůbec mohl cokoliv zkusit dát. Já bych to udělal tak, jak mi řekl, ale... Nebo jak mi psal, ale mně přijde těch 15 zub. Dobře, dobře, udělám to tak, jo? Ale teď potřebuji ještě jako velký žlutej a velký růžovej nejlépe. Schválně si do těch 5 hub padne, abych mohl aspoň za 50 hub něco protočit. Jo. Tím to vypadá nadějně. Náhrdelník je na hovno, talisman, ten se dá prodat. Tohle je taky dobrá věc. Ty vole. Ten růžový bych potřeboval velký. Jo, je tam. Dobrý, takže 53 hub mám ze 72, tak to nebylo tak špatný. Tak uvidíme, jestli nám to k něčemu pomůže. Ha, ha, ha. No, každopádně, tady mám hrubiana. Ten by mohl padnout. Myslím si, že by vážně mohl padnout. Uvidíme, no. Já jsem se chtěl podívat 772, 770. Počkej, tohle zkusím koupit. 612 na hovno. Taky zkusím koupit, může zbraň by se hodila, protože já jsem se 40 bez rostu. Nevím, zkusíme, jdeme na to, ne, rozdělím si staty ještě. Takže teď to tady chvilku bude lítat. Až tak moc ne. Kolik máme? Máme 2022. Tady bych mohl dát nějakých 1888 třeba. Jsou to 300 ty do milionu, no, takže prostě to jde. Ještě 50 statů. To znamená 2 staty, jak 25 mega ještě utratím, to je v pohodě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A tady dáme do 14 044. To víte, čísla. S těma se musí člověk narodit. Raz, dva, tady máme litr, tady máme 845. Dobrý. Hrubián je stejně obratnovej, ne? Tak co? Ty vole. Mám možná zbytečně dost HP. Mhm. Kolik to dává? 612, jo. Naklikám, 1, 2, 3, 4, na 5 mám HPčka, to je zbytečný. 343, je to dost nebo není?
Jo, to je dost, takže tady sem dáme tohle. Ještě jeden bych mohl někam narvat. Co to zbraň? Co ta lepší zbraň? Zkusím jednu houbu do lepší zbraně. 772, jo. Tak ještě jednu. Zase to nevyšlo. Ty vole, miliona. Tak nic, na to už seru. 620 helma, na hovno. Ježíši Maria, proč to nemá soketu? To je super zbraň. Dobrý. Kašlu na to, zkusíme ho. Třeba z nich padne zbraň. Jako... Co na to říct, že? Ten musí padnout. Tak ne? Tak asi ne. Ještě jeden pokus. Dobrý, tak jo, zkusíme něco jiného. Tady mám ještě věže a twistera připravenýho, jenže tady už mám dva intiáky, ty vole, ten na hovno. To nedám. To nedám. To možná asi bude lepší ten hrubián. Počkej, já se ještě podívám, tady mám pěťu pasáka, takže toho taky nedám. Pusíme hrubiánka ještě. Bože, umři ty vole. Umři a dej mi věc naštěstí ty vole. Šup, teď. Ne, neumře. Kryt! Ne, děkuju. Jako něco bych komentoval, ale vlastně je to skoro no comment. Třeba ho zabiju a za odměnu pak něco dostanu. Ne. Ty vole. To je taková blbost. Ach jo. Jako Bert mu ubral jednu ránu, ne? Tak jo, jdem na twistera. Toho bych mohl zatím jako z začátku dávat v pohodě. Nemám místo. Jak? Jo, aha, tam to bylo jenom, že jsem nějaký moc rychlej prý. Schválně si na 10. levelu padne item. Tisíce. Co ta zbraň? 455, tak to je super. Počkej, talismany, ty se hodějí. Bude víc goldu aspoň. Padnul, no. Vážně padnul. Tak jo, dostaneš. Ježíš, prosím, zkuste to za chvilku, ty vole. Asi nestíhá server. To je asi proti Němcům udělaný, aby neklikali enter, vole, enter, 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 enter.
velká blbost. Bych to mohl hrát do stovky bez toho, aniž by mi něco ubrali, ne? Jako pod těch 10%. Dobře, budu klikat pomalejc. Jo, to funguje, když klikáte trošku pomalejc, tak je to dobrý. Ty vole, si vidím na 100 milionů schválně. Čtyři itemy, pět itemů. Aj. Jako padá to fakt pěkně ty itemy. Jako 1,5 milionu expů, jako to není úplně špatný. To bych za chvilku mohl dát level. A už se blížím ke svý lepší stránce věci. Ty brďo, 1,000,000 dostanu. 54 mega, tak to asi 100 milionů nedám, co? Tolik mi chybí ještě. V pohodě. To je v klidu. Už jenom 120 levelů a bude to dobrý. Ty přivěšku padá docela dost, ale... už to začíná být drsný. Ne, proč to nemá soket? Bože, to by se mi tak hodilo, ale nemá to soket prostě. Ty varo, teď už to bude, ale už to bude fakt napínavý, jestli mi vemu pod 10%. Ten už mi vzal, nevzal ještě. Ještě furt ne. Taky ne. Ještě furt ne. Ještě furt ne. Jsem se 28, ale už se blížím. Ten už jo. To je parchant. Intiáci no, zač mi budou brát. Kolik? 1,100,000. To je pičus. Bože, to je čurák. Dobrý. Jsem to nějak špatně spočítal. Dobrý ještě. Ještě žijem. A už jenom 25 mega. 23 už jenom. To už ani nemusím počítat. Ještě dobrý. Ještě furt dobrý. Ještě dobrý. Mám level. Mám level. Huhuhu. Aspoň jeden level jsem dostal. I když něčím, čím jsem ani jako nemyslel, že dostanu. Ještě dobrý.
Dobře, zkusím to za chvilku. Zbraň 765, bože. Tady to už je za houbu. To ještě ne, dobrý. Ty vole, škoda, že nemá výdrž. Že už by bylo lepší. Dobrý, ještě. Ty docela se držím. Jsem čekal už jako horší. A už je to tady. A to byl silák, ty prdele. Ne. Těch 90, těch 100 mega rám, ale teda takhle. Mě asi vzal co? To je parchant. ...780 výdrž, super. Tyve, když bych to vzal, ukáž. Mít vodost víc, to jasně. Já ho chci dát toho hrubiána. Rozdělím znovu tapy. Poslední pokus. Bomba. Bomba, ty vole. Jasně, teď jo. Hej, mě 6krát se utrfil. Tak nic. Tak jo, bohužel padly dva epiky. Tenhle by byl bez super, kdybych ho mohl nasadit, ale se soketem. A tady mám 280, to na piču. Tak jo, doufám, že se vám kdykoliv bylo, pokud jo, rozhodně to pohodnoťte lajkem, nějakým komentářem, co bych třeba, co jsem tady v tomhle videu udělal třeba špatně a tak. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Tak zatím se mějte, čus.